spelar i starten. Allt han har inte, allt var det, var det bara allt. Ale pozor na Armani Hoss, číslo 1, ten se tam podívá, řekl mi to boj, Moet hrál, hrál v Moet Armani, uvidíme, jak dopadnou síly, zatím vede Moet před Ralfem, Moet hrál v Armani, Moet hrál v Armani, takové je pozadí, pak je to Lauere a Gabi. Moet, Moet. Moet nejvíce. Já si ale samozřejmě počkáme ještě na oficiální výsledky z věže rozhodčích. Čtvrté místo Laure 17,103, třetí místo a stupně vítězů Armani 16,925, druhé místo Ralf 16,718 a na box, vítězný box číslem 1 se postaví Moet 16,602. Moet zároveň zaběhl nejrychlejší čas dnešního závodnického odpoledne a za dal místo druhé. Moje byl rychlejší o 5,7 sekundy. Takže Moje 16,602. Vítězný čas, vítězný závod Moje, tam druhé místo Ralf a třetí místo Armani.